Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 77, 66, 16, 2, 19, 42, 62, 73, 15, 6, 53, 75, 72, 8, 13, 31, 78, 36, 64 a číslo 43. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 2, 6, 5, 8, 2 a 6. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.